Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dnes to bude opět cvičkové video, jak jinak, že jo? Mám tady opět svíčky a vosky a votivky, co jsem si za poslední měsíce pořídila. Takže asi jdeme rovnou na to. Bude tohle dlouhé video, takže si udělejte kafčo nebo čaj a vrhneme se na to. Asi prvně začnu teda voskama a postupně se dostaneme ke svíčkám. Takže, jako první věc mám tady tři vosky od značky, od české značky Olala Candle. Já už jsem vám v jednom videu ukazovala, už jsem měla od téhle značky svíčku a líbila se mi, provonila, takže jsem se teď rozhodla, měli tam nějaké slevy, takže jsem se rozhodla, že si objednám a zkusím nějaké vosky. Tak první vosk je Bakewell Tart. Je to nějaký jejich nějaký anglický koláč, višňový teda samozřejmě. A musím říct, že opravdu višňový koláč, ale hlavně tam jde teda cítit ta višeň, ta tam teda jako převažuje nad vše. Co se mi líbí, tak on je dvoubarevný, když vidíte, tak mu jde z hnědé do červené. A co ještě nově začali dělat, tak jsou třpitky v tom vosku. A on vlastně, když ten vosk dáte do aromalampy a jak se roztápí, tak tam jsou takové třpitky malé a to vám tak, jak to vlastně tak ten vosk se roztápí, tak to dělá úplně takové krásný efekt, no super nápad za mě. Takže a výdrž tady toho jednoho trojúhelníčku bylo, je to tak na čajovku na dvě, tady ten koláč byl, myslím, zrovna na dvě, jo, že byl takový intenzivnější. A co se mi ještě líbí, tak jak ty vosky jsou rozdělené, že to není jak Yankee Candle, jo, ale že to máte pěkně takhle 6 trojúhelníčků, pěkně si odloupnete jeden a není s tím žádná práce, máte to takto pěkně zavřené, což za mě je úplně super. Tak, jako druhý vosk je tady Monkey Fart. To už prostě podle té etikety jako jsem musela vzít a samozřejmě mám ráda i banánové vůně. A takže tahle jako byla jasná volba. A opravdu to je prostě zralý, až spíš přezralý banán jako. A taky intenzita 1 až 2 čajovky, zase má tady pěkně třpitky, takže super. No a poslední, třetí vosk je tady Amaretto Nock. Takhle, taky už jsem vyzkoušela. Zrovna dneska jsem teda vyzkoušela a musím říct, že ono takto na přičichnutí není ta vůně až tak intenzivní, jak třeba ty předchozí dvě, ale provoní to nádherně celý obyvák, mě to, protože já mám velký obyvák, celý obyvák to provonilo příjemnou vůní mandlového nějakého likéru, nevím, co tam všecko. Cítíme takové sladké, trošku koňaku, jak kdyby tam bylo, nějaká smetana trošku, možná nějakého koření, ale je fakt taková sladká mandle okořeněná, nádherná vůně, opravdu. Taky nesmí chybět samozřejmě třpitečky, takže za mě super. Takže to bylo od Olala Candle tyhle tři vosky. A pak tady mám jednu votivku od Yankee Candle a je to Sweet Morning Rose. A tady tohle, myslím, bylo jarní novinka. Byla jarní novinka tady ta vůně. Já jsem ji dostala k nějakému nákupu, tady tu votivku, za což děkuju. Nevím teda úplně od koho, ale jestli se dívá, tak určitě bude vědět. No, co bych té vůni řekla? Mě teda vůbec nenadchla, musím říct. Nebo nenadchla, jako voní, ale já na ty květinové nějak extra nejsem. Akord, že je to nějaká sladká květinová, a což tohle je až moc přeslazené na mě. Takže za mě jako určitě to není adept na svící, rada si zapálím votivku, to určitě, ale na zkoušku, abych věděla, ale říkám, na mě je to až, myslím, že by to byl až moc bolehlav, takže ve svící určitě nebudu pořizovat. Tak, to by byly vosky a votivka a teď jdeme na ty svíčky. Začnu teda jinýma značkama a dostaneme se k Yankee Candle, protože těch tady mám opravdu mraky. Tak, jako první je tady od Bath & Body Works Banana Split Milkshake. A takhle. A já jsem myslela, když jsem si to přečetla, že to prostě bude banánový mléčný koktejl. Ale vůbec, jako.
já tam cítím, nebo ono to je ze zadu i napsané, že jako na té etiketě, co tam všechno je, ale opravdu tam jde tam cítit vanilka, banán, čokoláda a nějaká smetana nebo šlehačka. A já když zavřu oči a přičichnu k tomu, tak úplně si představuju ten zmrzlinový pohár, kde je ta vanilková zmrzlina, banánová, čokoládová a teď je to všechno tou šlehačkou postříkané a nádhera, nádhera, opravdu nádhera. Co se mi líbí u svíček Bath & Body Works, že vlastně mají takhle tři knoty, takže jezírko vám to udělá hned, jsou velmi intenzivní, já už mám jednu, měla jsem jednu, už se mi vypálila a jako ta intenzita je něco neskutečného. A co je teda jediné mínus, tak to, že ty svíčky strašně rychle hoří, jo, strašně rychle ubývají, to je asi jediné mínus, ale kdo hledá opravdu intenzivní svíčky, tak můžu doporučit Bath & Body Works. Tak a teď tady mám dvě svíčky od Ghost Creek. Mám tady jednu a je to Stormfront, teda takhle, etiketa. Krásná. Já si myslím, že to je možná nějaká i novinka, protože teď se začala nějak objevovat na internetu a na bazárcích a dřív jsem ji nějak neviděla, takže si myslím, že to bude nějaká novinka. Já jsem ji koupila už takhle pálenou, já jsem ji nepálila, jo, takže takhle pálenou jsem ji koupila. A co se mi líbí u Ghost Creek, tak rozhodně to, že mají vlastně dva knoty. Takže nepotřebujete vůbec žádný prstenec, pěkně udělá jezírko, netuneluje, takže za mě super. Intenzita těchto svíček taky je silná. Mám už pár svíček a s žádnou jsem neměla problém, že by ta intenzita nebyla prostě provoní velké prostory a já s těma svíčkama jsem nadmíru spokojená. No, tady tahle svíčka je jako hodně zvláštní. Voní jak dámský těžší květinový parfém. Jde tam cítit levandule, jasmín možná. A jde to do takového ovocná. Možná ananas, pomeranč. Možná nějaké mango. Opravdu tam jdou cítit takové citrusy možná. Ale je teda sladší, jo? Není jakože nějak úplně ovocná, je sladká tady tahle vůně. A taková, jde to až jak kdyby do ambry trochu. Ale krásná, mě se teda líbí. Říkám, já jsem ji ještě nepálila, takhle jsem ji koupila, ale těším se, až si ji zapálím. No a poslední od jedné značky, nebo taky od Ghost Creek, je tady Eggnog Icing. Což je vlastně ledový vaječný koňak. Má krásný takhle ten vršek. Je nepálená, zase dva knoty, není co dodat. Intenzita je jako, to je intenzivní jak blázen. No a opravdu prostě vaječný koňak. Jde tam cítit vanilka, karamel, skořice, nějaká šlehačka nebo mléko. Nádherná. Nasládla trošku možná med. Krásná. Takže na tu se taky těším. Má takovou to etiketu pěknou a takovýhle vršek. Protože oni většinou ty Ghost Creek mívají vlastně taky takový klasicky skleněný, ale tahle je to asi z nějaké edice limitované, bych řekla, tak má vlastně takový kovový vršek. Takže to bychom měli od svíčky od jiných značek a teď jdeme teda na Yankee Candle. Začnu miminkama ke středním a potom k těm velkým svícím. Mám tady dvě miminka a první miminko je Christmas Rose, teda takhle. Tady tu svíčku jsem vydražila na facebookovém bazárku, ona vlastně tady tak změnila barvu, jestli vidíte, určitě vidíte, což mě teda vůbec nevadí, protože já ho mám stejně napálený, je z roku 2012 tady ta svíčka a musím říct, že na to, že to je miminko, tak to je snad nejintenzivnější vůně od Yankee Candle, co já cítím, protože tohle, to je síla jak blázen, jako. A úplně je to prostě růže.
úplně růže, ale spíš až taková, opravdu jak na tom obrázku, tady nějaká teda jakože zimní růže, ale jak na tom obrázku taková ta, jak kdyby odkvetlá, tak úplně, jak už když ty růže odkvétají a teď úplně silně voní, jo, jak odkvétají, jak to cítí, když jdete kolem nich, tak úplně tak to jde cítit. Jako ta vůně je nádherná, já teda růži úplně nemusím, jako trošku jsem se jí bála, ale tohle je autentická růže, nádherná vůně, opravdu těším se na ní. No a druhá od Yankee Candle je Autumn Gathering, asi tak. Je to vlastně podzimní setkání, právě takhle. Je to krásná vůně střední intenzity a já v ní cítím, když jdete na podzim nějakou cestou a, nebo nějakým sadem a teď tam je to popadané listí z těch stromů, ty jabka, hrušky. No. Jo. Svítí do toho to sluníčko, krásná vůně. Opravdu krásná, těším se na ní taky. A jsem ráda, že jsem teda si ji pořídila, protože na tuhle jsem váhala, jestli jako jo nebo ne, ale nakonec teda jsem si řekla, že si ji pořídím a jsem za to ráda. Tak, miminka máme hotové a mám tady 3 střední svíčky. Tak, já začnu asi tou takovou zimní vůní a to je Bundle Up, jestli to čtu správně. Taky intenzivní, nádherná vůně, ještě jsem nepálila samozřejmě, teď ji nebudu pálit, ale úplně jak když si k ní přičichnu, tak já prostě cítím luxusní aviváž. Opravdu, když si vyperete svetr, fakt v nějaké aviváži dobré a teď si ho ten svetr oblečete a jak si ho oblékáte, tak cítíte tu aviváž z toho vypraného prádu. Nádherná vůně, opravdu překvapila mě, krásná. A za studena intenzivní. Tak, jako další mám tady svíčku Honey Glow, která už je u nás nedostupná. Já jsem kupovala na facebookovém bazárku a je to, musím říct, jako taková moje srdcovka, chtěla jsem ji, ale já už jsem ji měla ve vosku, měla jsem ji ve votivce, a ona zastudena prostě nevoní, ale zatepla je úplně pro mě, úplně jinačí vůně. Fakt když je takto zastudena k ní čuchnu, tak mě to spíš jako takové jak, já nevím, něco zkaženého prostě, jo. Ale opravdu ten, kdo jí má, tak mi možná potvrdí, že taky to tak měl, že zastudena prostě řekl, Ježišmarja, co to je za smrad. A opravdu, když si ji zapálíte, tak je to nádherná vůně. Já v ní teda vyloženě jako med necítím, je to hřejivá vůně, je nasládlá, je taková těžší, jsou v ní nějaké dřevité tóny a já v ní cítím jak kdyby trochu tabáku, jo, taková dřevitá tabáková vůně, ale nasládlá, možná tím medem, ale vyloženě jako, že bych řekla, že v ní cítím med, to ne. Krásná vůně. Ale říkám, zastudená jako nic moc, jo. No a jako poslední mám tady šnečka, mám tady Pen or Raisin. Taky jsem ji samozřejmě koupila na facebookovém bazárku, protože tuhle vůni už u nás neseženete, nebo vydražila jsem ji, tu jsem nekoupila, tu jsem vydražila. A myslím si, že je to moje nejdražší střední svíčka od Yankee Candle, co mám. Myslím si, že určitě. Ale já jsem ji prostě chtěla. Já když jsem s Yankee Candle začínala, nebo vyloženě začínala, to ještě ani, vlastně já jsem jenom tak jakože měla pár vosků a votivek, svíčku myslím ještě žádnou, jenom jsem tak sem tam občas pálila. A to ještě u nás tady ten vlastně skořicový šneček byl k sehnání.
ale mě nikdy nenapadlo, že to nějaké vůně končí nebo něco takového, jo, že prostě to. Ale měla jsem fakt hodně votivek, hodně vosků, nějaké vosky ještě dokonce mám, ale prostě já jsem si řekla, že tu svíčku chci a že ji potřebuju a samozřejmě budu pálit, jo, ale ještě si tak trošku jako šetřím, samozřejmě teď ji pálit nebudu, nechám si ji až tak na podzim. No, je to nádherná vůně. Je to nádherná vůně, zastudená velice intenzivní, i zateple je intenzivní a úplně když si k ní přičichnu, tak cítím ty rozinky naložené v nějakém tom koňaku, skořici tam cítím, vanilku, nějaké máslové těsto, úplně vyloženě fakt skořicový šnek prostě. Nádherná vůně. Já myslím, že každý tuhle vůni by měl vyzkoušet. U nás, co jsem se dívala, tak ještě možná se dá možná někde sehnat mimínko na nějakých internetových stránkách, na internetových obchodech, ale co se dá sehnat určitě, tak jsou vosky. I na facebookovém bazárku se objevují samozřejmě vosky a ten, kdo ještě tuhle vůni neskusil, tak určitě doporučuju. Doporučuju, protože si ji každý zamiluje. To je moje opravdu toto srdcovka. Fakt, tohle je nádherná vůně. Tak, no já se dívám, že už to má jako zase skoro 20 minutám, takže já bych asi tady tohle video teď ukončila a druhé video si nechám tady ty velké svíčky od Yankee Candle, aby to nebylo zas hodinové video. Myslím si, že to bude asi lepší. Takže jo, já vám děkuju za zhlédnutí a těším se za chvilku na viděnou. Ahoj!